15:21, no a to znamená, že je čas na brněnské Hantec a se mnou už je tady náš specialista Honza Žanek Hlaváček. Žanku, já tě tady vítám, hezké odpoledne. Zdar, jak svíňa z krok, sníkalovci. Gomite, co to je šmečková švestka? No tak jak jste si poradili, krokodýlové, šmečková švestka? Nekvalitní ovoce. Šmečko znám, to je podvod. A co to je švestka, tak to fakt neznám, to byla jaká bába vol. Vyčerpaná manželka. Něco s policajtem určitě. No, tak jedna odpověď, Žanku, prosím tě prozrať, jak to je. Šmečková švestka je maketa policisty, taková ta umělá kulisa třeba na Slovaňáku. Tak vám přeju, abyste potkali dneska jenom šmečkový švestky, ne ty opravdický, a měli betelný den. Teda taky doufám, že potkáte jenom šmečkový švestky. Každopádně krokodýlové, takové makety policajta, mě to celkem zaujalo. A asi nevíte, že takových v Hanteců šmečkových švestech je několik typů. Můžete si pořídit policistu třeba s dalekohledem, s plácačkou anebo obyčejně stojícího. A dokonce to nemusí být jen policista, ale dokonce to může být i maketa policistky. Takže nabídka je asi opravdu velmi široká. Tolik dnešní Hantec a šmečková švestka, tedy maketa policisty. Brněnské Hantec na rádiu Krokodýl.